nemůžeme začít ničím jiným než nepřehlédnutelnými svítidly Ingo Maurera. Italský větrák už byste ale našli u firmy Artemide. A vrací se nám vlna Art Deca, což mnohým funkcionalistickým vilám bude rozhodně slušet. Zvířátka jsou vděčné téma a samozřejmě tady nemohla chybět. U některých svítidel nechyběla přidaná hodnota, kterou my osobně preferujeme. Lustry ohromovaly velikostí i tvarem. Se vzhledem některých lustrů se neumíme ztotožnit, ale nechtěli jsme si je nechat pro sebe. Názor si proto raději utvořte sami. U svítidel je fajn, že se návrháři mohou doslova vyřádit. Zaznamenali jsme, že u mnoha svítidel je tělo tvořeno trubkou. My se k tomuto trendu nepřikláníme, ale ukázat vám ho chceme. A nakonec to nejlepší, opět z dílny Ingo Maurera. Toto světlo se jmenuje Blow Me Up, je nafukovací a vejde se do obyčejné plechovky. My jsme si jedno do své kabelky také přibalili a už teď jsme zvědavé, co výrobci představí příště.